Oke, Aiza sudah biasa. Nah, Studio Zoom. Sekarang kita langsung. Ya, saya sudah oke. Video juga mulai expo. Jadi, putusin. Just mop. Så vil du ikke kigge til sociale stænder. Jo, nej, så er det ikke noget. Hvad er det, jeg kan ikke få til at sige, du har? Så. Thanks, Doc.
The enemy has dropped our intelligence. We have taken the enemy intelligence.
Alert. The enemy has taken our intelligence. The enemy has dropped our intelligence. We have taken the enemy intelligence. What the fuck?
Return to our base. Many thanks.
Dakika sen düşüyoruz ben. Şimdi ne zavri? Görüyorsunuz böyle. Ne, říš, že spáska no, ty si mají. Se. Dobrý. Zavazu. Co je pak sem? Kurva. Já se Jel se a to, že to pokýtky. No, já se už. Oni to nevím, že to se nevím. Takže to bude mít stop. Zase ho pojím, ty vole. Jak to? Tak jo, vždycky se to spí dřív, než aby jsem z... Třeba já, že? Scout. Nejvíš to o. Chybá to divně. Bursit. Já tady kámo. Neaktivní. Uniču. Aha, já už chápu. Mas aí nesse bem que se né Já jsem tři meky tady tu. Hej, tady něco je, vy tady něco je špatně, kurva. Tak něco je, že je jsem tu.